církev má a musí být v podstatě apolitická. Není tedy možné někomu předepisovat nebo říkat, jak má hlasovat ve volbách. Mohu ale zcela upřímně říct, podle čeho se v druhém kole prezidentských voleb budu rozhodovat já. Když vidím dva kandidáty a hledím na ně svýma křesťanskýma očima, vidím lidi, kteří nejsou dokonalí, ale přesto mezi nimi spatřuji zásadní rozdíl. U jednoho z nich vidím mnohaletou službu vlasti, odvahu, statečnost, ale také schopnost nahlédnout svoje vlastní slabiny a chyby. U toho druhého vidím někdy vzletné, ale často plané sliby, mnoho lží a v první řadě starost jenom sám o sebe. Pro mě tedy ta volba nebude příliš těžká.